Takže dobrý den, pokud koukáte na toto video, pravděpodobně vás zajímá můj inzerát. Co prodávám? Prodávám digitální zrcadlovku Nikon D50, a to společně s teleobjektivem Tamron AF 70 až 300 mm, co na 4, 5, 6. Společně s tím získáte 4 paměťové karty až do 4 giga. Paměti. A teď se podíváme, co vlastně dostanete, co je obsahem. Tamron i fotoaparát jsou v původních krabicích. Tady je dokonce i záruční list v původním manuál, nicméně ani objektiv, ani fotoaparát už v záruční době nejsou. Je to vlastně 2,5 roku, co jsem to kupoval všechno. Takže toto je teleobjektiv, je v naprostém pořádku. Ještě se koukneme na čočku. Fajn. Tak, co máme v krabici s fotoaparátem? Opět, veškeré původní materiály, CDčka se softwarem atd. Atd. Napájecí kabel. Nabíječka. No a jako malý bonus do této akce získáte i čtečku karet. Přečte samozřejmě prakticky všechny formáty, připojeno samozřejmě USB 2.0. No a současně s tím samozřejmě i jeden mini USB kabílek. Opět kompletní manuál a veškeré příslušenství zde. No a tady je tedy samotný fotoaparát. Je tedy v naprostém pořádku. Nic nechybí, vše je tam, kde má být.